Přeji vám všem krásné dopoledne. Naším hostem je dnes dáma, která také může za to, že tolik lidí miluje Anděla Páně. Lucie Konášová, velmi úspěšná česká scenaristka, přeji vám dobrý den. Vám taky dobrý den. Anděla Páně si sebou asi ponesete jednou provždy, to si myslím, že toho se nezbavíte. Je to zátěž nebo to není zátěž? Porovnávají vaše scénáře právě s Andělem Páně? Určitě to není zátěž. Vždycky, když se mluví o Andělovi Páně, tak je to pro mě otázka i velkého sentimentu, protože když jsem ho psala, můj syn byl maličký, hrál tam Ježíška, byl to krásný zážitek a musím říct, že pro mě je strašný zadosti učinění, že vlastně to mělo takový úspěch u diváků, protože během toho, kdy ten scénář vznikal, tak jsem poslouchala zleva zprava různý připomínky, že na křesťanské hodnoty a na svět křesťanských pohádek už tady opravdu nikdo neslyší. Naopak, byl to základ celého toho úspěchu. Takže já i děkuji divákům, jakým způsobem se k tomu postavili, jak ten film přijali. My se k téhle pohádce určitě ještě vrátíme. Před malou chvílí jste mi vyprávěla, jak jste si užila rok 1968. My tady v rozhlase totiž jsme měli velkou připomínku a velmi jsme připomínali a měli jsme Studio 68, velký koncert na Václavském náměstí. Vy jste ale 68. nemohla zažít. Vy jste ještě nebyla na světě? Ne, nezažila jsem ho přímo, zažila jsem si ho 10 let poté, ale musím říct, že asi se stejnou intenzitou, jako to mohli děti v tom 68. roce prožívat, protože naši se pouštěli na dovolený, jsme měli pronajatou chatu, a pouštěli si k 10. výročí pořad Na hlasu Ameriky. A já, protože jsme bydleli na té malé chatě v tom jednom malém prostoru, tak jsem se vzbudila tím rozhlasem. A musím vám říct, že jsem si prožila celou tu hrůzu, protože jsem si myslela, že se to děje teď, autenticky. Že teď Rusové přepadli Prahu, maminka plakala, táta byl naprosto vyřízený. A já jsem se choulila pod peřinou a říkala jsem si, teď jsem vtrhnul Rusové a všechny nás postřílí. A neměla jsem odvahu ani pípnout, protože jsem si myslela, že rodiče prožívají strašnou hrůzu a že stejně nemůžeme vůbec nic dělat, protože jsme obětí okupace. Takže já mám 68. 78. zcela autenticky. Lucie, vy jste u nás v rádiu také kvůli tomu, že se začala už natáčet série o protektorátním ministrovi školství a národní osvěty Emanuelu Moravcovi podle vašeho scénáře. Nás samozřejmě bude zajímat, jak vidíte tuhle rozporuplnou osobnost naší historie vy jako scénáristka. Ten scénář teď už je neměný a úplně hotový. Úplně hotový, jenom vás trošičku opravím, ještě se nezačal natáčet, začne se až na jaře. Režíroval bude Viktor Polesný, na scénáři jsem spolupracovala stejně jako u Silveru A se svým manželem, takže to má i takový robustnější pánský pohled trošku na věc. No nicméně, myslím si, že tak jako pro nás, pro scénáristy, tak i pro diváky bude trošku překvapení, kdo Emanuel Moravec opravdu byl. Tady většinou je vnímaný jako taková jako hulvácká, sprostá figura, člověk, který je spojený jednoznačně s 42. rokem a s Heidrichiádou a skutečně nepopírám, jako dozrál ve slušný monstrum. Ve vysílání dopoledního radiožurnálu jsme dnes přivítali Lucii Konášovou, která má ještě stále v hlavě scénář k sérii, kterou v příštím roce uvidíme v České televizi a která vypráví o postavě protektorátního ministra školství a národní osvěty Emanuela Moravce. Lucie, našla jste odpověď na otázku, kde se z původního demokrata a vlastence, který byl ochoten položit život za republiku, stal člověk, na kterého potom my vzpomínáme jako na zrádce? Myslím si, že těch odpovědí je několik. Za prvé je to strašný zklamání, protože ještě bych se možná vrátila k tomu, co jsme nadkousli, když jsme ten rozhovor o Moravcovi otevírali, že ten člověk opravdu nebyl žádný hulvát nebo zupácký důstojník, jak si ho někdy třeba představujeme, ale na počátku byl člověk, který byl velmi vzdělaný, kultivovaný, zakládal si na tom, že se projevuje jako intelektuál a byl považovaný za opravdu špičkovýho pedagoga na vysoké škole váleční. Doufám, že jsem to teď nepopletla, nenapadnou mě historici nebo znalci. A byl to vynikající teoretik, analytik. A byl přítelem, velmi se ho vážil i prezident Masaryk. Takže tenhle ten člověk, který měl takovýhle společenský postavení a renomé, tak opravdu velmi bolestně prožíval Mnichov. A byl spojovaný vlastně s takovou jako masarykovsko-benešovskou linkou a po podepsání Mnichova, kdy vlastně tady začala vznikat druhá republika po útěku prezidenta Beneše s jeho svitou, kdy on nebyl přizván do letadla, nezúčastnil se z řady důvodů, které budou i v tom filmu, tak se stal vlastně obětí jakýsi národní šikany.
a byl v armádě, kde měl i z řady jako i osobních důvodů, tak neměl moc dobrý renomé, tak byl vlastně postupně jako vystrkán ven, dostal se až na úroveň penzisty placenýho a v situaci, ve který byl i rodinný a společenský, tak ten člověk skutečně dopadl úplně na společenský dno. Byl naprosto zoufalý situaci, uvažoval o nejrůznějších zoufalých krocích a v okamžiku, kdy sem přišli Němci a spustila se akce Glitter, kdy se zatýkali lidi, kteří měli Němci vytipovány jako potenciálně nebezpečný vůči novému režimu, tak on očekával, že bude jedním z prvních, koho zatknou. Jo, protože jednoznačně se stavěl za obranu republiky, analyzoval v x svých přednáškách, rozhlasových komentářích, publikacích, tak analyzoval, jaký nebezpečí nám ze strany Německa hrozí. A analyzoval ho naprosto přesně. Takže očekával, že bude taky si sednout, nebo že s ním zatočí ještě hůř, protože si nedělal. Je, že vám tak skáču do řeči, dá se mluvit také o nějakém dobrém úmyslu? Dobrém úmyslu, dá se mluvit asi o zoufalství, dá se mluvit o člověku, který je vehnaný do naprostého kouta, dá se mluvit o člověku, který byl náchylný k tomu nechat se skorumpovat a kdo se prostě rozhodně racionálně vyhodnotí situaci. Jo, takže možná bych to přirovnala, sice samozřejmě ze strany Němců šlo o podstatně brutálnější represe než normalizaci, ale když jsem si vlastně analyzovala Emanuela Moravce, tak si dovedu představit, z jakých důvodů třeba lidi na začátku normalizace byli ochotní se zlomit. Jo, byli prostě zatlačený do kouta a někdo projevil velkou osobní odvahu a byl ochotný nést oběti a někdo nebyl. Jo, a co se týče Emanuela Moravce, tak prostě v téhle vyhrocené situaci, v tom zoufalství, ve kterém on se ocitnul, v tom strachu, tak dostal ze strany Němců nabídku, že může znova publikovat, znova se může vrátit do rozhlasu a vysílat svoje páteční rozhovory, znova se může vrátit na nějakou solidní existenční úroveň a on po té nabídce sáhnul. Sehrály v tom roli třeba i motivy jako, řekněme, alkohol, vy jste mluvila o jisté skorumpovatelnosti, nebo i rodina? Rodina pravděpodobně ano, protože vlastně živil tři děti, rozváděl se s druhou manželkou, musel platit odstupní alimenty dlouhodobě. Samozřejmě to bylo jeho, ze kterého nikdo nevyvázal, takže to musel nějakým způsobem jako naplnit tuhle tu svoji povinnost. Další věc je, že on na těch dětech nesmírně lpěl, takže určitě nechtěl zatáhnout, když dva ty synové byly prakticky dospělí, jeden byl maličký, tak určitě nechtěl zatáhnout do nějakého úplného dna bána, kdy skutečně není pomalu na bodičky. No a co se týče skorumpovatelnosti, měl rád peníze. To se samozřejmě vědělo, rád měl nějaký lepší životní styl a nikomu se nechce padnout jako úplně do bídy, že jo? Kdo by potom toužil. Je ohromně zajímavá věc, do jaké hloubky musí až scenarista sáhnout, když má napsat dobře scénář. Pokud jsem to správně pochopila, tohle by neměl být dokument, ale hraný film. Přesně tak. Osvobodí to alespoň trochu scénaristu, protože když se dělá dokument, tak to hodnotí historikové a všechno, což neříkám, že nebudou hodnotit ten film, ale je to určité osvobození, může tam hrát určitou roli i vaše fantazie? Spíš bych řekla, že asi ne může, ale musí. Protože vlastně, když děláte dokument, tak se sumírujete fakta. Poskládáte je za sebe a něco z toho vyvodíte. Když děláte hranou látku, tak musíte k těm faktům doplnit motivace těch postav, aby to ožilo, aby to nebyla vlastně jenom přehraná historie, víceméně dokudrama. A najednou vlastně, když se začnete dohledávat těch motivů, proč ta postava takhle jednala, tak i z figury, která vám na začátku opravdu odporná, já pana Moravce nějak jako nemiluju, tak začínáte tam najednou vidět lidský pohnutky a začíná to dostávat trošku jiné konotace. Emanuel Moravec velel jednotkám, které byly dole na Moravě, dole u Zlína. Takže v okamžiku, kdy sem vtrhli Němci a kdyby skutečně došlo k vojenskému střetu, tak tyhle jednotky u toho Znojma, u Zlína, tak tyhle jednotky by dostaly strašlivě na frak, pravděpodobně by to bylo absolutní krveprolití. A je dost dobře, a Moravec byl ochotný tam skutečně s nima stát, jo, nezdával se týhletý role, takže pravděpodobně, kdybychom se hypoteticky v tom 38. na ten Mnichov reagovali obranou, tak klidně jsme mohli mít ve Znojmě jako hlavní náměstí Emanuela Moravce, vzpomínali jsme na něj jako na hrdinu, pokud bychom jako národ ještě existovali. Stále zůstáváme u scénáře k nové sérii o Emanuelu Moravcovi. Život někdejšího plukovníka generálního štábu, člena československých legií, později protektorátního ministra, hlavního spolupracovníka s nacisty Emanuela Moravce, je opravdu nabitý okamžiky a situacemi, které si přímo říkají o zpracování, ale čeho se vzdát? Opravdu se vám tam vešel celý ten jeho život? Já samozřejmě, že ne. Takže museli jsme sáhnout k výsečím. Začínáme vlastně v září 38 a pokračujeme do září 39, kdy se vlastně jakoby obloukem završila ta jeho cesta zpátky na
ten exkluzivní společenský post, který mu otevřeli okupanti, a perspektivu toho, že by se mohl stát členem protektorátní vlády. A je tam drobný skok, že končíme vlastně kolem 17. listopadu, takže opravdu je nejen to září 39, ale je to teda kolem 17. listopadu. A druhý díl té minisérie tak se odehrává kolem Heydrichiády, což byl vlastně vrchol jeho kariéry, kdy měl nakročeno stát se, nebo nahradit prezidenta Háchu, který těžce onemocněl, a Heydrichiáda pro něj byla to, co ho už definitivně srazilo do kolen, takže se vlastně stal jako nemocnou, bezmocnou loutkou, a kterou dirigoval vlastně Emanuel Moravec. A končíme potom finále toho druhého dílu je v 45. roce, kdy nakonec spáchal sebevraždu. Jste scenaristka, zajímají vás lidské vztahy. Jak si rozuměla s Heydrichem a tedy později také s K.H. Frankem? Byly to až osobní vztahy? Osobní vztahy, ale na profesionální bázi. Já si myslím, že Němci, jak už jsem nastínila, tak ho měli perfektně odhadnutého jako člověka, který se nechá koupit, nechá si polichotit, má obrovské ambice a chce se vlastně zahojit za tu druhou republiku, kdy ho ten národ vlastně prakticky odsoudil k likvidaci, existenční a národ v přeneseném slova smyslu, lidi, kteří o něm mohli rozhodovat. A otevřeli mu prostě brány. Jo, jestli ho nějak extra milovali, to pochybuju, protože on nebyl zrovna člověk z ulíbání, nicméně velmi se jim hodil. Jak se vyvíjel váš vztah k Emanuelu Moravcovi? Vy jste řekla, že nebyl k zulíbání, ale našla byste ve svém scénáři scénu, kde by měl být sympatický? Mně je sympatická ta jeho fáze od toho Mnichova 38 až dejme tomu do konce března 39, protože je to člověk v zoufalé situaci, který hledá řešení. Řešení, které by zachránilo i jeho rodinu, pomohlo by jeho synům, kteří vlastně v té situaci lítali s ním, a zachránilo by ho opravdu před naprostým finančním a společenským pádem. Takže se snaží. A pak přijde ten zlom a ten není ani trošku pěkný. Zajímá mě jedna věc. Vy jste mluvila o tom, že byl vynikající teoretik, že učil na fakultě války. A teď mi řekněte, to si neuměl spočítat, že to Německo prohraje? Věděl to? Kdy to věděl? Proč zůstával až do konce? O tom se dost těžko uvažuje, protože velký obrat samozřejmě nastal v únoru 43 se Stalingradem. Vzhledem k tomu, že skutečně tomu Moravcovi to pálilo, nebyl to jako žádný blbec, i když on tak fyzicky trošku působí, tak musel tušit, jakým způsobem to asi bude pokračovat dál. Tady se dostáváme opravdu na pole spekulací, ale je pravda, že v tom 45. se zachovalo několik výpovědí z německé strany lidí, kteří s ním byli v kontaktu, že on už opravdu věděl, že je to finále. Jo, na druhou stranu vlastně, když už Rusové útočili na Berlín, tak se pokusil třeba jednat s nejrůznějšíma zástupcema, dokonce třeba i český fašistický obce, jestli by ho podpořili, pomohli mu, jestli by mohl nějak přejít do nový vlády, zachránit si kůži. To jsou takové jako náznaky, ze kterých se to člověk trošku skládá, ale jasný, že nemohl nejmenším počítat s tím, že to dobře dopadne. Ví se teda, že jako naprosto ho skolil konec Benita Mussoliniho, o kterým se několikrát i před válkou vyjádřil, jako že ten člověk to vlastně jako dobře drží v rukách, takže určitá sympatie tam byla. Hodně jsme si povídali o osobě Emanuela Moravce. Naši posluchači se vás docela často ptají na to, jaké to je si na to troufnout, protože to je historická záležitost. Vy dopředu víte, že dáváte svou kůži na trh, protože vás budou cupovat historikové. Jaké to je udělat ten krok? Já vím, že to není první scéna. Je to populární slovo výzva, ale musím říct, že zrovna Emanuel Moravec mě strašlivě zaujal. A těšila jsem se na to, protože je to robustní postava, je to postava, která má spoustu niancí. Na začátku není rozhodně černobílá, takže člověk si opravdu projde takovou psychologickou studii lidského morálního pádu. Stálo to za to, opravdu mě to moc bavilo. A řekněte mi, jak hluboce si to pustíte k tělu? Myslíte, jestli snídám s Emanuelem Moravcem, večeřím s Emanuelem Moravcem? Člověk se od toho musí do jistý míry odstřihnout, ale já vždycky věnuju velký čas přípravě a nejenom historických faktů, ale snažím se dohledat si pro sebe ty lidský momenty v té postavě. Tím nemyslím, že bych se nutně musela do Emanuela Moravce zamilovat, abych mohla teda to napsat, ale musíte si tam najít určitý pozitiva, aby se tu postavu byla schopná odvyprávět, protože vidět ho jenom jako negativního padoucha, tak vlastně není co hrát. Zkusme ještě jeho osobní stránku. On měl zálibu ve velmi, ale velmi mladých dívkách. Ano, to
musím říct, že vzhledem k tomu, jak byly přísní poměry za první republiky, že dospělost byla v 21 letech a Emanuel Moravec se specializoval na 16-letá děvčata, tak moc dobře nechápu, protože s těmi jeho rozvody a milenkami byly docela skandály, moc dobře nechápu, že mu to prošlo. Že skutečně jako nebyl na tapetě a nedostal třeba, já nevím, nějaký kázeňský důtky a podobně konkrétně za ty děvčata, jestli to přímo nebylo teda proti zákonu, protože to bylo natolik jako přes lajnu na tu dobu. A ještě navíc ty děvčata vždycky byly vůči němu ve velmi submisivní roli. Já jsem narazila v jednom dokumentu a v nějakých materiálech na to, že se spekuluje i s tím, že ty ženský mlátil. Já myslím, že to neměl zapotřebí. Že bohatě stačilo, že je plně psychologicky ovládá, protože ty holky vždycky byly jako společenský níž než on a byly strašně mladinký. Opravdu ta poslední manželka byla mladší než jeho prostřední syn. A k těm se možná dostaneme, jak vlastně dopadly jeho synové. Emanuel Moravec, tedy protektorátní ministr, ještě jednou připomínám, měl tři syny. Ano. Přežil některý válku? Přežil válku, no, první ten nejstarší Igor, tak přežil válku, protože se mu podařilo, on byl USS a podařilo se mu vrátit se na naše území na konci války s falešnou identitou samozřejmě. Jeden čas pracoval někde na Moravě na statku, ale tam se teda po takový jako poměrně dramatický situaci, tak se ta jeho identita provalila, on dokonce na útěku zastřelil nějaký lidi a skončil na šibenici. Ten druhý syn, ten Jurij, tak to byl nadaný výtvarník a ten teda měl velký problémy s tatínkovým nacistickým postojem a měli spolu x srážek, střetů, nechtěl bojovat, nechtěl prostě se účastnit z tohohle té války a musel narukovat, protože otec ho přinutil, že měl taky řízko-německý občanství a tomu se podařilo postupně dostat se až do Polska a utéct, přeběhnout frontu, dostal se k Polákům. A nakonec bojoval vlastně na polské straně. Takže ten válku přežil, vrátil se na naše území, dostal nějaký, myslím si, že 2 roky v podstatě za to, že byl Moravcův syn. Jo, ale opravdu, myslím si, že ten člověk prošel válkou jako se slušným čistým štítem. A ten nejmladší Pavlík, tomu bylo myslím 12 let, tak zahynul při bombardování v politické škole na pole. Lucie Konášová, náš dnešní host v Radiožurnálu, je scenáristka, nejspíš také milovnice pohádek. Vám se podařilo něco nemožného. Vám se podařilo to, že už to není jenom o Popelce, není to jenom o Třech oříškách, ale je to taky o tom, že vlastně vznikla s vámi nová tradice. Alespoň já to tak mám, my čekáme na Anděla Páně. Na co se díváte o Vánocích vy? Nemůžu si odpustit Tři oříšky pro Popelku, to by opravdu nešlo. A jsem ráda, že většinou je vysílaná dřív. Jo, protože potom, jak je ta smršť vánočních pohádek, až do třeba až pomalu do Silvestra, tak pak už teda můj zájem o pohádky silně opadá. Takže si chci užít tu Popelku ještě v takovém tom rozpoložení, teď přijdou ty Vánoce, teď se blíží ten Ježíšek. Pak si to neumím představit zcela určitě bez Pyšní princezny. Mm-hmm. To je taky pohádka, takový kánon. No a nemůžu přece chválit svoje zboží. Já ho ráda pochválím, ale řekněte mi, jak vznikla ta nadávka, protože v pohádkách se nenadává, ale jak vznikla matla? Já jsem o někom slyšela, že je matlal, to asi bych jako, ale jak vzniklo ty matlo? No přesně z toho důvodu, co říkáte, v pohádkách se nenadává, tak bylo zapotřebí vymodelovat něco takového jako snesitelného a zároveň, aby to byla tak trošku nadávka. A vymyslela jste ho vy? No já myslím, že jo. Jo. Nevím, je to strašných let. A jak se vám po těch letech dívá na Ježíška? Vy už jste mi prozradila, že Ježíšek je váš syn. Jak se vám po těch letech na něj dívá? Dnes už je to velký habán. S velkým dojetím, protože se mi vybaví celý to natáčení, když jsem s ním byla ve studiu, byl chudínka malej po viróze, takže měl takový červený očička a musel ho nadobovat někdo jiný, protože měl ochraptělý hlásek, že mu skoro nebylo rozumět. No a jak mu nebylo moc dobře, tak se tam furt tak jako točil kolem Klárky Isový, pořád jí chtěl, furt se tulil, že k panence Marie z ní byl úplně pav, jo, takže a strašlivě se bál těch andílků. Strašně. Čerta ne? Čerta taky, ale začalo to andílkama, protože když jsme přišli ráno na natáčení, tak se vyřítili z maskérny ty andílci s těma parukama, ty miniaturní televizní hlasatelky vyběhly a Ježíšek je tady, Ježíšek je tady. Kuba úplně stuhnul, zíral na ně v šoku, načež z poza rohu vyšel Jirka Dvořák, už namaskovaný za čerta a Kuba, který ho znal, tak se tak vyděsil, že zaletěl pod lavici na chodbě. Takhle se jí chytil vší silou rukama za ty nožičky, že nevyleze a nevyleze. A jak jste ho dostali ven? Museli jsme zvednout lavici i s Kubou.
Jinak bychom ho nevyprostili. A on už chodil do školky v té době. Chodil do školky, no. To musel být super hvězda. 4,5 roku. No. To musel být ve školce hodně velká super hvězda. No, děti ho úplně, no, tam byl za prostýho jako superstar samozřejmě. Já se to vůbec neumím vybavit, ale je v Andělově páně dvě taky Ježíšek? Je tam Ježíšek, už trošku větší, no a není to Kuba, samozřejmě. Velká škoda. Na Anděla páně se vás tady ptá hodně našich posluchačů. Připravujete nebo píšete scénář k třetímu dílu? Zatím ještě ne, to je věc rozhodnutí České televize. Jaké to je být scénaristka, jak se píše scénář a těch otázek, které chodí na našeho dnešního hosta, mimochodem moc vás všichni pozdravují. No moc děkuju a taky zdravím. Na našeho hosta Lucii Konášovou je tedy mnohem víc. Já se samozřejmě ráda zeptám i za vás. Jaký měl Emanuel Moravec vztah s Edvardem Benešem, je otázka, která k nám přišla. Já si myslím, že na svém počátku určitě byl nesmírně loajální. Ale myslím si, že kolem toho Mnichova 38 tam dochází k velikému propadu nejenom té lojality, ale i nějaký běžný úcty lidský, protože ho považoval opravdu za zbabělce a bylo to strašné zklamání. A o to víc si myslím, že ho strašlivě mrzelo, že byl označovaný za Benešovce, jo, protože dokonce zvažovala určitá skupina z armády o atentátu na Beneše a o nějakém jako v převratu a podobně, což byly samozřejmě naprosto zoufalý nápady, ale svědčí to o tom, jak kam až to zoufalství těch lidí došlo, protože samozřejmě v rámci těch dnů, které předcházely Mnichovu, tak tady došlo k obrovský morální mobilizaci národa, k obrovskému vlasteneckému pnutí a skutečně ten národ byl ochotný vykrvácet za tu republiku. Takže po tom propadu, po tom Mnichovu se nemůžeme divit jako žádnému zoufalému činu ani nápadu. Jo? A ten Moravec to opravdu strašlivě prožíval, korně. Libor z Hradce Králové se vás ptá, jestli uměl Emanuel Moravec dobře německy. Dobře. Když jsem se na to ptala kamaráda historika, který to s náma konzultoval, tak ten říkal, že samozřejmě mluvil německy, velmi slušně mluvil německy, ale že měl srandovní výslovnost. Takže, ale jak říkám, já to sama nevím. Jenom z druhé ruky. Co vás inspiruje? Co vás inspiruje k tomu, abyste vytvořila nějaký scénář? Další posluchačský dotaz. Asi když mě zaujme ten příběh. Takže takhle mě zaujal kdysi dávno Anděl páně, takhle mě zaujala příběh Provůně vanilky, Silver A, tak stejným způsobem mě zaujal Emanuel Moravec. Prostě přijde vám to a nějakým způsobem se vás to vnitřně dotkne a máte nápad, jak tu látku uchopit. Nebo vás to provokuje, jako pustit se dál, něco se dozvědět a najednou se ten příběh vyloupne. Mě trošku fascinuje, jakou má scénarista vlastně moc a málo se o něm ví, o tom scénaristovi. To je pravda. Vy ve Vůni vanilky tuším, že se potkali Bára Munzarová s Jiřím Dvořákem. Máte nějaký další takový případ, kdy se vám podaří vytvořit nějaký vztah i mimo ten scénář? Ne, oni už měli vztah založený a vlastně, když už přišli na casting, tak si pamatuju, že když mi to Jirka Strach pouštěl, ten záznam z toho castingu, že to mezi nima úžasně jiskřilo. Jo, takže bylo vidět, že to je dvojice, která bude fantasticky společně fungovat. Jo. Ale jinak, že bych si mohla připsat na konto nějaký sňatky šťastný, to si nepamatuju. Ani v ordinaci, na tu ordinaci se vás ptá hodně posluchačů, jestli vás dokonce pronásleduje ordinace v Růžové zahradě. Pronásleduje, jako že by za mnou chodili vysněné postavy třeba ráno při snídani k ledničce, pro mě ne, nepronásleduje. Jestli přicházíte s náměty sama, anebo čekáte na to, až vám někdo dá podnět? Z 99% si přicházím sama. Myslím, že jenom jednou přišla ze strany producenta, tak přišel podnět, ale jinak jsou to vlastně věci, se kterými si přijdu, za kterými si stojím jako za látkou a chodím a obtěžuju, nabízím, klepu na dveře a tak dále. Jak dlouho jste psala vůbec scénář k nové sérii o Emanuelu Moravcovi? To muselo být dost rychle, protože mám pocit, že jsem o tom jednala s Českou televizí někdy, jsou to 2 roky, na jaře a v říjnu už byly hotové oba dva díly. A jste na sebe přísná, teď myslím pracovně, protože vy musíte napsat x stránek denně, máte to rozparcelováno, anebo až těsně před uzávěrkou člověk píše a klepe do počítače. No, velmi nerada pracuji pod tlakem, stává se to bohužel dost často, aniž bych potom teda prahla. Je pravda, že funguje takový to, jako když jste v presu, tak se člověk víc skoncentruje, kolikrát z něj vypadnou věci, na které by možná nepřišel ve fázi klidu, ale
musím mít nějakou denní normu samozřejmě a musím si teda hlídat sama, protože v zaměstnání máte tu výhodu, že máte šéfa a ten vás seřve. Když jste na volný noze, tak na vás nemá kdo řvát, akorát je potom malér, že neodevzdáte práci. Díky, že jste byla naším hostem. Lucie Konášová, scenáristka, tak doma pozdravujte už dospělého Ježíška. Já moc děkuju za pozvání, děkuju posluchačům. Ať se daří. Děkuju. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.